Tak já bych měl říct něco o takovém tématu, které jsem rád chtěl v tom návrhu do té diskuze, do té debaty, a to je vlastně od historie po současnost a jak dále do budoucna v té oblasti. A tak bych jenom velmi, velmi krátce řekl něco k takové té, ne úplně nejstarší historii toho kraje, ale k té, která už souvisí s tím, co se tam u nás stalo ve 20. století. Opravdu až do konce 19. století, jak už tady zaznělo, dokonce v tom úvodním slovu, byla ta oblast pod Krušnohoří velmi, velmi krásná, velmi úrodná, velmi taková, myslím, malebná. A to je zaznamenáno v mnoha materiálech, v mnoha vlastivědných různých zápiscích, knihách a podobně. Lidé, kteří navštěvovali tu oblast, Lázně Teplice, Zámek Jezeří a tak dále, tak v 19. století vlastně vydali svědectví ve svých dopisech, ve svých článcích a podobně, že skutečně ta oblast byla velmi krásná a malebná. Dá se říct, že až do poloviny 19. století naprostá většina tamních obyvatel se zabývala, taky to tady vlastně už zaznělo, zemědělstvím, zejména právě ty nádherné sady, které byly všude kolem právě třeba Horního Jiřetína, Jezeří, Vysoké Pece a tak dále, i kolem Litvínova, tak byly takovým charakteristickým rysem té oblasti. V té době také vlastně naprostá většina, a to je velmi důležité vlastně pro pochopení toho stavu, co se tam potom později přihodilo, tak je důležité říct, že do té doby vlastně také naprostá většina tamního obyvatelstva byla německy mluvící obyvatelstvo a byly to tedy, nebo ta česká němčina tam samozřejmě byla vždycky od toho středověku, ale v polovině 19. století tam těch Čechů bylo velmi málo. V polovině 19. století přišla vlastně velmi prudká změna v orientaci celé té oblasti a to souvisela tedy s velmi intenzivním rozvojem těžby hnědého uhlí. Začaly se tedy těžit, samozřejmě stále převažovala ta hlubinná těžba, ale postupně se přidávaly i takové menší povrchové lomy, které začaly velmi výrazně měnit tu krajinu a to pokračuje dodnes teda vlastně, ale to pokračovalo takovým tím pomalejším tempem až do druhé světové války a řekněme do začátku potom té komunistické éry. Nicméně už dávno před válkou ten kraj začal pociťovat velmi závažné problémy jak v oblasti životního prostředí, tak v oblasti sociálních vztahů a podobně. Jak už jsem říkal, od poloviny toho 19. století začala proměňovat ta národnostní struktura, protože právě v souvislosti s rozvojem těžby přicházeli do té oblasti pracovníci do uhelného průmyslu z celých Čech, z Moravy a podobně. A vlastně ten poměr toho německého a českého obyvatelstva se začínal malinko vyrovnávat. Vždycky až do druhé světové války tam převažovala ta německá většina, ale dá se říct, že ten český element tam byl už potom velmi významný ve 20. století, v té první polovině nebo předválečné době. Ale každopádně s tím souvisely samozřejmě také velmi četné sociální nepokoje, různé sociální spory, národnostní spory a celá ta oblast byla neustále v takovém varu. Pořád se tam něco dělo, většinou to nebylo moc dobré. No a co se týká životního prostředí, tak jak velký vliv měla už tato relativně stále ještě velmi omezená těžba na životní prostředí, tak to dokazují zase různé velmi zajímavé zápisky lidí, kteří se už ve 20. a 30. letech minulého století zabývali dopady té uhelné těžby a tehdy už také uhelné energetiky jako celku.
na krajinu, na zdraví lidí, na lesy. Třeba velmi zajímavé zápisky pana lesního rady Heniga z Jezeří, který prováděl taková srovnání lesů, které jsou na Mostecku v Krušných horách a které jsou jinde. Už ve 30. letech, asi dneska bys tomu ani nevěřil, že v té době se tomu někdo jako tak intenzivně věnoval, ale už právě v té době on popisuje, co dělá tato uhelná těžba, ten těžký průmysl v té Mostecké pánvi, co dělá právě třeba z lesy, s půdou, s vodou a tak dále. A jsou to velmi zajímavé věci, čím bych vám doporučoval, jste si o tom něco našli, protože opravdu pro mě to byl velký objev, když jsem to poprvé viděl. Že už tehdy se tím někdo takto zabýval. Další obrovská změna samozřejmě přišla z koncem druhé světové války. Velká část toho původního německého obyvatelstva byla odsunutá a ty vyprázdněné vesnice a městečka a města byla osidlována lidmi, kteří k té oblasti vlastně povětšinou neměli vůbec žádný vztah, anebo minimální, a začali obsazovat tedy vlastně ta uvolněná obydlí. Přicházeli jak do zemědělství, které tam stále ještě nějakým způsobem přetrvávalo, tak ale především do toho uhelného průmyslu, do chemického průmyslu, do elektráren a tak dále. A ta změna byla samozřejmě velmi razantní. Mělo to ten důsledek, že už tehdy vlastně zanikly s odsunem těch Němců, kteří tam žili po staletí, zanikly tradice, zanikly různé sociální vazby, zanikly vazby mezi vesnicemi, mezi městy a podobně. To všechno bylo tím, to všechno padlo a alespoň něco málo se udržovalo. Opravdu jen některé tradice, které tam bývaly běžné od středověku až do toho začátku 20. století, jak se udržely. No a to nejhorší, co vlastně následně teda postihlo tu oblast, tak jak už tady Martin říkal, tak to samozřejmě byl ten obrovský rozvoj, zejména povrchové těžby uhlí, který sice začal ve velkém už za druhé světové války, kdy německá armáda potřebovala palivo, takže vyráběli z mosteckého uhlí syntetický benzín, postavili chemičku, potřebovali k tomu obrovské množství uhlí, nestačily jim ty těžby, ty objemy těžby z té hlubinné těžby, tak otevřeli nebo rozšířili takový první opravdu velkolom, který se nazýval za komunismu Obránců míru. No a ale furt to bylo v nějakých mezích. Furt to ještě neznamenalo bourání obcí, neznamenalo to nějakou plošnou likvidaci celé té podkrušnohorské oblasti. Pak teda přišlo to, co říkal Martin, ta takzvaná velká varianta vyúlení severozápadních Čech, kdy bylo naplánováno, tuším, že v roce 60, na nějakém sjezdu komunistické strany, že se teda zlikviduje vlastně úplně všechno v tom kraji. Všechny vesnice, všechna města, všechny přírodní lokality, památky a tak dále, úplně všechno vlastně. Tam by nebylo vůbec nic, pokud by tato varianta pokračovala. Ona byla nastartovaná, pokračovala nebo fungovala v letech 60 až 91, řekněme. A za tu dobu tedy zmizely všechny ty, to jsou známé údaje, nechci to opakovat, ale prostě nějakých 110 měst a vesnic, celá řada nádherných lokalit, jezer, všechny toky byly svázány do potrubí nebo do tunelů, byly převedeny jinam, aby jim to neteklo do těch lomů. No a mělo to samozřejmě naprosto fatální dopad na celou krajinu, na obyvatele, o tom určitě tady bude pan doktor Šrám mluvit mnohem odborněji než já, takže to je samozřejmě asi to jedno z těch nejvýznamnějších dopadů, nebo jeden z těch nejvýznamnějších dopadů. No a pak samozřejmě obyvatele jako takový, nejde tam jenom o ten fyzický stav, o to fyzické zdraví, ale také o to duševní zdraví, protože desítky tisíc lidí byly vystěhovány ze svých domovů. Musíme si uvědomit, že v těch 60., 70., 80. letech, kdy se zboralo daleko nejvíc těch sídel,
tak už i ti lidé, kteří tam přišli po válce, tam byli prostě doma, už tam žili druhé, třetí generace těch lidí a už to nebyli ti přistěhovalci, kteří třeba tam přišli to zkusit a neměli k té oblasti žádný vztah. Takže mělo to obrovské dopady na tyto záležitosti. Zase sociální kontakty a tak dále byly přerušeny. Taky jsem tomu na svých výstupech říkal, že když se třeba bourala vesnička, ve které jsem já bydlel, kde bylo asi 400 obyvatel, tak jedna třetina byla, těch lidí byla odstěhována do Chomutova na sídliště, druhá třetina do Janova na sídliště a třetí třetina do Mostu. Takže vlastně se úplně ta vesnička o 400 obyvatel se roztrhla na tři kusy a vlastně ti lidé ztratili ty kontakty příbuzenské, kamarádské, samozřejmě spolkové a tak dále. No pak tedy přišel rok 91 a byly ustanoveny limity. Nebudu mluvit o té změně toho systému, že to bylo nadlouho. A vlastně se předpokládalo, že to všechno končí, že takové ty nápady, jako že budeme bourat další města, vesnice, budeme těžit další šílená množství uhlí, ještě stále větší a větší, tak jak to rozjelo v těch 80. letech. Tak jsme si mysleli, že to je všechno u konce, no ale brzo se ukázalo, že to u konce samozřejmě není, protože došlo k privatizaci. To je samostatná kapitola, o které by se tady dalo mluvit hodně dlouho, jak se zprivatizovala třeba Mostecká uhelná a tak dále. A určitě o tom vědět, co si víte. No a noví vlastníci soukromí začali velmi razantně usilovat o další rozšíření uhelné povrchové těžby uhlí na Mostecku nebo celých severozápadních Čechách. No a vlastně zase už to tady zaznělo od Martina hodně, začal ten boj vlastně úplně na novo. Zejména po roce 98 začal opravdu velmi, velmi intenzivní boj za to, aby tam zůstal Jeřetín, tedy Horní Jeřetín, ale také samozřejmě ty zbytky té krajiny, která přežila těch předchozích 30-40 let té brutální devastace. No, není tady čas samozřejmě probírat to, co všechno se muselo absolvovat v letech 98 až 2015. To bylo nekonečné množství všech možných aktivit, demonstrací, jednání se všemi premiéry a ministry a různé aktivity nevládek a tak dále. Prostě bylo to strašně moc. A asi jsme vlastně možná ani vyřetí ještě nestačili všem, kteří v tom velmi velmi účinně pomáhali poděkovat a určitě se to snad někdy stane. Snad bude taková příležitost, kdy budeme moc poděkovat jako my, kteří jsme to tam absolvovali úplně naživo a kteří jsme tu pomoc zvenku velmi rádi přijímali a bez ní bychom to nedokázali. Tak určitě se nám podaří někdy při nějaké příležitosti to dotáhnout do konce. Já jenom, asi čas je. Já jenom ještě vlastně, protože jsem měl mluvit také o budoucnosti, tak to už nestihnu, ale řeknu jenom velmi krátce. Potom, po té změně, po roce 89, samozřejmě vůbec nezmizely ty problémy, které se tam nakupily. Nebylo to tak, že by prostě během jednoho týdne nebo během jednoho, dvou, pěti let najednou bylo čisté životní prostředí, dobré vztahy mezi lidmi, vyřešeny sociální problémy. Dá se říct, že to bylo vlastně v tom počátku spíše naopak. Životní prostředí se začalo velmi rychle zlepšovat. To ano, to opravdu tím, jak se odcířily elektrárny a tak dále, tak životní prostředí se skutečně začalo v průběhu 90. let velmi výrazně zlepšovat a dá se říct, že dneska je úplně jinde než před 30 lety. Kdo z vás tam byl v 80. letech, tak víte, o čem mluvíme. Ale právě tam zůstaly třeba ty obrovské sociální problémy. Tím, jak se najednou objevilo, nebo lépe řečeno vyšlo najevo to, co všichni za komunismu věděli, že je obrovská přezaměstnanost, tak najednou se tam objevilo strašně moc lidí, desítky tisíc lidí, kteří vlastně
předtím byli zaměstnáni, ale vlastně nepracovali, se dá říct. Byly to právě třeba ty uhelné společnosti za komunismu, zaměstnávali skoro 60 tisíc lidí na Mostecku, Teplicku, Chomutovsku, řekněme. Najednou se zjistilo, že to, co na tom jednom velkolomu předtím jakoby obsluhovalo 10 tisíc lidí, tak najednou, že tam stačí 2 tisíce lidí, protože prostě tam skutečně za komunismu každý, jak víme, že musel mít to razítko v občance, takže ta šachta bez problémů nabírala lidi, kteří vlastně nebyli potřební, když to řeknu, na té šachtě, ale prostě měli to razítko, byli zaměstnanci, nějakou malou práci tam samozřejmě dělali, nechci říct, že tam leželi někde na šatně, i když o mnoha lidech takových vím, ale najednou docházelo k tomu, že tito lidé, a zejména se jednalo o ty úplně bez kvalifikace nebo málo kvalifikované, tak ztratili práci a začala vznikat géta. A myslím, že severozápadní Čechy jsou tím hodně známé. Z Janova, což bylo až do konce 80. let jako relativně příjemné sídliště, dalo se tam žít, bylo to na kraji Litvínova u lesa, v podstatě to vypadalo poměrně dobře, stěhovali se tam lidé z těch zbouraných vesnic, tak najednou se to začalo zaplňovat velmi problémovým obyvatelstvem a to získávalo stále navrch, vlastně ten poměr těch problémových a těch, kteří tam opravdu chtěli žít, tak se začalo obracet v neprospěch tedy těch, kteří by si tam dokázali představit ten život dlouhodobě. Nemluvím ani o Chánově, to je úplně, to znáte asi, že jo. A určitě by se tam našla celá řada, v podstatě dnešní Most, Nový Most je z velké části getem, nebo takovou jakoby vyloučenou lokalitou, no, minimálně z hodně velké části. Ústí nad Labem, že jo, a tak dále. Takže tyhle ty problémy tam zůstaly a zůstávají dále a budou stále. Podařilo se zachránit horní Řetín, podařilo se udržet limity, alespoň v naší lokalitě, ne na Bílině. Bylo to potvrzeno na konci roku 2015, což je samozřejmě skvělý. Ty limity byly na konci roku 2015 potvrzeny jako trvalé na velkolomu Československé armády. A to samozřejmě nám dalo minimálně u nás v horním Řetíně velký impuls k rozvoji. Možná, že potom v diskuzi bude třeba čas říct, co se tam všechno teď momentálně dělá, investuje, chystá a tak dále. No a jenom úplně krátce k té budoucnosti. Já si myslím, že ta budoucnost toho kraje má velký potenciál, velkou šanci tím, jak se opravdu už ta krajina zase postupně vrací trošku k nějakému, no k normálu se už nikdy nevrátí, prostě ta krajina původní tam není, ale prostě vrací se k nějakému životu a i v mnoha případech k nějakému využití pro třeba pracovní příležitosti a tak dále, tak to má samozřejmě velký potenciál do budoucna a můžeme být alespoň trošku optimističtí. Ale samozřejmě velká řada těch problémů tam zůstane. Jsou to právě ty sociální problémy, nakonec i to životní prostředí. Určitě ty dopady budou ještě velmi dlouhodobé. No a to všechno asi v tom krátkém čase tady nemůžu říct detailně, ale snad se k tomu dostaneme v nějaké diskuzi. Takže děkuji za pozornost.